kdysi dávno, ale zase až tak dávno to nebylo, vládli v Evropě králové, císařové, carové a sultáni. Tihle mocnáři, na rozdíl od svých potomků, nynějších pomyslných samovládců, bezcílně bloumajících prázdnými paláci, vládli pevnou rukou všemu a všem a nikdo se jim nesměl postavit. Občas se tihle mocnáři mezi sebou nepohodli a pak došlo na šarvátky, kterým se říká války. Přirozeně, že v těch válkách neumírali ani králové, ani císařové, nýbrž jejich poddaní. Náš příběh vypráví o jednom obyčejném vojákovi, skromném hrdinovi poslední války, rozpoutané právě těmito mocnáři. Dobrý voják Švejk.